Věděli jste, že brzy u nás v Americe státem vydaný řidičský průkaz nebude stačit k cestování letadlem? Ahoj přátelé, tady Mark Fox z Forever Free Ministries. Jen před několika dny Los Angeles Times vydal šokující článek s názvem Federálové nastavují nové požadavky na rok 2018 k identifikaci vašeho ID, popisující ohromné nové předpisy, které by mohly ovlivnit právo na vaše soukromí a právo cestovat svobodně v Americe. Jedná se o zintenzivnění problému a spuštění obrovského rozruchu, horkých debat v médiích a politické aréně, protože by to mělo dopad na každou osobu v Americe. Obhájci soukromí a ústavní činitelé se po mnoho let tohoto obávali a nyní je to na dosah. Pojďme se na chvíli podívat, jak jsme se k tomu dostali. 8. ledna 2016 Los Angeles Times. Již více než 10 let je naléháno na kongres o zpřísnění norem pro identifikační karty státní správy a řidičské průkazy. Americké ministerstvo vnitřní bezpečnosti vyhlásilo lhuty pro státy v souladu s novými předpisy pro skutečná ID, přijatá z roku 2005, požadující přísnější normy pro prokázání se legálním pobytem v USA, tak, aby řidičský průkaz mohl být použit pro federální účely. Zákon byl přijat v reakci na obavy o národní bezpečnost po teroristických útocích 11. září 2001. 22. leden 2018 je začátkem platnosti pro cestující s průkazem vydaným státem, který ještě není v souladu s novými normami, že cestující nebude moci nastoupit k vnitrostátnímu letu po Spojených státech jen v případě, že bude mít alternativní formu identifikace. Co to pro nás znamená? Jak se nás to osobně dotkne? Velmi brzy TSA bude požadovat po cestujících na letištích, aby se prokázali skutečnou ID, de facto národní ID nebo pasem k letání nejen mezinárodně, ale taky vnitrostátně. Toto je neslýchané v historii svobodné Ameriky, co federální ministerstvo vnitřní bezpečnosti prohlašuje. Bez pasu nebo bez takzvaného skutečného ID a rozšířeného průkazu s vloženým čipem o osobních údajích budete vyloučeni z letadla, budete muset zůstat tady na zemi. Ano, slyšíte správně. Bez pasu, bez skutečného ID jste bez křídel. A ano, přátelé, toto je jen špička ledovce začínajících dalších omezení, které se budou vyžadovat v budoucnu, pokud nebudete mít tento rozšířený průkaz. Samozřejmě tento nátlak k vytvoření národních ID karet je výsledkem neslýchaných krizí, jako byl útok z 11. září, nedávna Paříž, a útoky v Kalifornii jsou jen náznaky nebezpečí, kterému čelíme. Cílem je, aby se snížila hrozba terorismu. Mnoho lidí ale znepokojuje, co přijde potom, kdyby se více zničujících útoků událo na americké půdě. Kdyby došlo ke zničení celého města. Je národní ID koncem soukromí? Mnozí říkají ano a argumentují tím, že do masivní databáze by nahlíželi federální a státní agentury. Říkají, že s federálním ID ztratí více svobody, než svobody získané bezpečnosti. Proroctví je spojováno se znamením šelmy, ale mnoho lidí tvrdí, že soukromá krize je jen špičkou ledovce. Mimo to zde máme spojení s významným proroctvím, které je příčinou toho, čeho se miliony křesťanů obávají. Spousta studentů Bible se obává tohoto nového skutečného ID, protože je to vede ke znamení šelmy 666. Berou jejich pokyn jako ze zjevení 13. kapitoly a verše 16. a 17., které říkají.
Všem, malým i velkým, bohatým i chudým, svobodným i otrokům nechá dát znamení na pravou ruku nebo na čelo, takže nikdo nebude moci kupovat ani prodávat, nebude-li mít to znamení, jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Zjevení 13, 16 až 17. Někteří se obávají, že je to jen otázka času, než vláda bude nutit každého, aby měl počítačový čip implantovaný do jejich rukou a tato národní ID je pouze prvním krokem před tím, co má přijít. Ale proč je to tak důležité? Odpověď najdeme ve Zjevení 14. kapitole 9. a 10. verši. Čteme. Za nimi pak letěl ještě třetí anděl a volal mocným hlasem. Klaní-li se někdo šelmě a jejímu obrazu a přijímali její znamení na čelo nebo na ruku, i ten bude pít neředěné víno božího hněvu, které je vlito do kalichu jeho rozhorlení, bude trizněn ohněm a sírou před tváří svatých andělů a před tváří beránka. Zjevení 14, 9 a 10. Toto je udivující varování v písmu a pokud toto je otázka spasení, měli bychom být znepokojeni tímto znamením. Ale věděli jste, že je kolem tohoto obrovský zmatek týkající se otázky života a smrti? Podle Bible je toto téma příliš důležité na to, abychom to brali na lehkou váhu, nebo naopak chápali špatně. Nejsou to biblické maličkosti vyhrazené pouze pro fanoušky proroctví nebo náboženské fanatiky. Toto varování se týká každého. Co s jistotou můžeme vědět o znamení šelmy? Co o tom Bible skutečně říká? Rád bych se s vámi v rychlosti podělil o 10 skutečností, které potřebujete vědět. Za prvé, znamení šelmy má co dočinit s falešným uctíváním, které je dáno každému, kdo uctívá šelmu, podle knihy Zjevení. Za druhé, zatímco je autorita první šelmy omezená, má být vynucovaná falešným prorokem druhé šelmy ze Zjevení 13. kapitoly, a to globálně. Za třetí, bude to vynucené ekonomickou nestabilitou a umělým dekretem podle Zjevení 13. kapitoly verše 15 až 17. Za čtvrté, pokud obdržíte znamení šelmy, budete trpět 7 posledními ránami, jak se píše ve Zjevení 15, verš 1 a Zjevení 16, 1 a 2 verš. Za páté, pokud obdržíte znamení šelmy, budete pohlceni ohněm podle Zjevení 19. kapitoly, verš 10. a Zjevení 14. kapitoly, 9. až 11. verš. Za šesté, ti, kteří se drží 10 božích přikázání, nedostanou toto znamení. Podle Zjevení 14, verš 12. Za sedmé, zachráněni budou zapečetěni a zvítězí nad znamením šelmy. To je senzační zpráva. A nyní potřebuji, abyste opravdu spozornili. Za osmé, bude to tragická skutečnost, že většina lidí obdrží znamení šelmy, protože budou podvedeni šelmou a proto přijmou toto znamení. Za deváté, mnoho z nich už podvedených je, protože neví, kdo ta šelma je a neví, co znamení šelmy znamená. Za desáté, proto je to naléhavé, abyste věděli, že znamení šelmy není doslovné znamení ani národní ID, dokonce to není žádný implantovaný čip ve vaší ruce. Jak můžeme uvěřit, že to je pravda? V Biblii šelma představuje království. Není to doslovná šelma. První šelma povstane z moře a moře představuje národy. Není to doslovné moře. Opak znamení šelmy je boží pečeť, což také neznamená doslovnou pečeť. Znamení tedy nemůže být doslovným znamením. Tak co to je? Pokud chcete objevit plnou pravdu na tuto otázku, shlédněte mé stránky www.bibleprophecy.info. Zatímco i to skutečné ID je důležitým problémem, měli byste vědět, že většina lidí a i protestantských křesťanů zabývajících se proroctvím se mýlí v pochopení znamení šelmy. Jsou přesvědčení, že RFID, čip vložen do lidského těla, je prorockým znamením, ale jak jsme viděli, není to pravda.
Toto není dobrá zpráva. Dobrou zprávou je, že pokud uctíváme Stvořitele, Beránka Božího, můžeme se vyhnout znamení šelmy. Proto bych vás chtěl povzbudit, pokud jste nepřijali Ježíše do svého srdce, aby byl vaším pánem a zachráncem, můžete to udělat teď. Přátelé, on za vás zemřel, miluje vás. Odevzdejte mu svá srdce a on vám dá svůj pokoj. Můžete nás navštívit na našich stránkách bibleprophecy.info, kde můžete získat více informací a taky se můžete zapsat na našem YouTube kanále. Podělte se s druhými přes tyto sociální sítě, s vašimi přáteli. Ať vám Bůh žehná ve vašem hledání pravdy, která vás navždy osvobodí. Pray.